Ok, pánové, vítejte u Krásvina, dneska je sobota a máme Tonky Zák a podešivě tu máme další Granny Mody, mluvíme a je to Granny Čaptenička a moc se mne Piggy, vykračování vás, dejte odběr, dáme si play, je to Granny Piggy Čaptenička moment, to je dvojka, to je jednička baby, to je jednička, to je Čaptenička a podešivě mluvíme verze Granny Mody, dáme si krátky si baby, to a stavíme, všechno pošlefuju. Cože, je tu mod easy, takže to není mod praktice, cože nechápu, takže Granny mě může zabít, to je starší mod, what the fuck is that, tam Sončinu, já si osavíme to, je tu Tritor, Espace, Fromes, Scary, House, to je starší mod, je tu Goodlock, Sončinu, Vani 1 a dáme si krátky zvíme, to stavíme. Na panové jsem zpět, je tu den jedna, snad to dáme, tu daj jedna, tam to bylo Harding, cože, tam to bylo Harding, to je lokace, je tu Piggy mod, baby, je tu Piggy mod, ale prvé zaboj Granny, moc se postel zastavíme, jasně, dáme si krátky z baby. Na panové zkusíme zabugovat Granny, moc se postele, mám tu vázu, je tu Simidity, je tu My Menu, je tu Resume Optimus, pojď sem Granny, pojď sem, krásně milovaná, pojď sem Granny, pojď. Zabugována na panové zaci na teď, to vyjde, snad to vyjde, baby. Tak kde si Granny, pane bože, kde ta lupačka, mod easy, pane bože, kde ta Granny, čekám stále, ona tu není, cože, ona tu není, je tu, pojď, pojď Granny, žeby, prosím, funguj, to nefunguje, cože, to nefunguje, pane bože, je tu den dva a jdem zkusit další pokus, baby. Na panové, je tu pokus, na to dáme, což je ten starší mod, je tu prosím Granny, všechno bude fungovat, baby, je tu váza, snad to dáme, to level, pojď sem Granny, budeš mrtvá, pojď, no pojď, mám na tebe čas, mám na tebe nervy, pojď sem Granny, budeš prostě mrtvá, na, prostě budeš zabukovaná, pojď Granny, tu nefunguje, cože, tu nefunguje, dáme to znova, baby, to je starší mod, dáme to znova a zkusím fakt zabugovat, pomusím postele, je tu ten trojka, pane bože, natáčám se 3 minuty a 50 sekund, to se nemohlo stát, to se fakt nestalo reálně. Dále sparovat, určitě nechci sparovat, mě to nezajímá. Pojď sem Granny, pojď sem, krásně milovaná, kde jsi? Já tu velký bordel, pojď sem Granny, no mám tu vázu baby, mám tu vázu, nastavíme to ještě jednou. Tu dáme sem tu vázu, pojď sem Granny, budeš zabugována navždy, resume pojď, pojď Granny, pojď, prosím, prosím. Funguješ? To nefunguje, cože? To nefunguje, what the fuck is that? Dáme to ještě jednou, přátelé, a dáme tu poslední šanci. Je to 4 a dáme si poslední šanci, švirika. Máme tu předposlední život, snad to dáme, prosím, jde ta Granny. Pojď sem Granny na bordel, vem vázu, to je easy. Pojď sem Granny, pojď, nechci dělat. Pojď sem Granny, jsem stále tady v pokoji. A Granny tu stále není. To je velký problém, pojď sem Granny, pojď, pojď sem Granny, pojď, žeby, prosím. Já to dělám moc pozdě, what the fuck is that, já to dělám moc pozdě, cože, mám tu pátý den, last day, daj pátý, last day, snad to dáme, to nachystáme, dáme si opravdu krátký si baby, mám se, krátký si baby. Snad to vyjde, baby, snad to vyjde, preskumám si baráčik a dneska testujeme Granny Piggy mod, cože, pojď sem Granny, ona tu je, mi viděla, pojď sem Granny, pojď. To nejde, panové, fakt to nejde, cože, ten má ukázka, what the fuck is that, to prostě nejde, Granny zabugovat postel, to nejde, jasně, cože, to je Granny Piggy mod, tu nechci rotit, panové, to je velký problém, je tu Granny, to je fakt otrávná, snad to dáme. Pane bože, nemá oči, nemá pusu a to je mod testu poprvé, videa obrázky jsem viděl, jsem nevěděl, kam si OK, je to Granny mod, který se mě pígí, tak to stáneme, je tu game over a za to dáme, panové, dáme si mega dvojici, zastavíme, dáme se replay, je tu pígí mod, je tu play, je tu easy, není tu praktice, to je velký problém u starších modů, je tu moc praktice, to je velký problém, kvality, jasně, jsem love, to je jedno, co dám, moment. To prostě nefunguje, nevím, co mám dělat, se nepreskumat, co je baráčik, to nefunguje, přátelé, to je velký problém. Je tu Granny, prosím, co to bude fungovat, cože, to je zamčený, moment, to je zamčený. To je zamčený, pojď sem Granny, snad to vyjde, snad zabugujeme, pojď se postele.
pojď sem, kráni to, co rotit, dáme to semhle, pane bože, kde je ta kráni, já to pozdě nedělám, nesámě na to semhle, je tu kráni, snad to vyjde, snad to dáme, že by, víte sami, i tak to nejde, i tam mi kráni zabí, tak co mám dělat, panové, dáme to znova, ještě nepřátelé, je tu den trojka a teď komu nebudu a preskumám se bráčik, kde nemluvit přátelé. A panové, jsem zpět, je tu granny, pane bože, tu kupelka, je tu granny, prosím, za tu dáme, je tu krev. Ona tu krev není, je to vyní kauci, je tu granny, cože ne, zpátky, ona tu je, je tu granny, velký problém. Zachod je čistý, to pohodě, zachod je čistý, to nějaký item, cože, ten novější mod, kde je Pau Ernest, psátelé, i tak to je mod praktice, já to nechápu, to je resume, to nechci dávat, jasně, moment, to je granny, ne, granny, běž do faka, běž do rýti, a panové, je tu auto baterie, nepoužije se, dneska neutíká, dneska testuje, a panové, a nechom mluvit. Víte, čím je problém, stále čekáme na granny, nevím, co mám dělat, jestli mluví, nemluví, dneska testujeme, je tu granny, velký problém, zabugovala, cože, je tu granny, takže tohle části, jenom teď kontrol, to je novější mod, ale není tu mod praktice, a panové, ty obrázky známe, všechny obrázky známe, ze strany X, zastavíme, dáme se mi ten kontrol, data engine, nebo granny, dáme to, ten nic, to slabý, cože, to je piggy mod, máme tento remote control, to dáme, dám to dolů, že by, kde ta granny, ne, jsem mrtvý, já jsem zalekl, jsem mrtvý, já to nechápu, je tu den 4, je tu den 4, neboli die 4, to je jedno, a tu řeknete, česky nebo anglicky, to je jedno, prostě dáme to den 4, to dáme, nastavíme jebe a dáme si krátký cich. Tohle část máme ten kontrol, snad to vyjde, prosím, jdete nemám ten kontrol, on tu je baby, máme to, dám to dolů, že by, funguj. What the fuck is that, je tu granny, velký problém, je tu velký hardcore, pane bože, těžká mapa. A panové, je tu další díl z éry granny mody, chtěli jste prostě další díl, tak dneska to točíme a proto tu máme další díl, tu resume, tam stavíme, to z části je křínka, nemám. Žádnou věc, nemám weplnkej, to část je nějaký item, svíčka, prosím, ok. Svíčka do auta, měl jsem pravdu, sparplak, pojď sem, Granny, mám bordel, pojď sem, Granny, pojď. To se nepovedlo, cože, se nepovedlo pre plánu, jde se krátky si BMW zgrknout. To část je nusná textura, cože, to je nusná textura, pane bože, to je nusná textura, what the fuck is that, cože, to je tedy medvídek. To je dusná původní škrá textura. Ale tohle věc je pěkná, modrá se mi líbí. Ne, pane bože, mám bordel, že? To nechci dělat. Pane bože, tu granny. Tohle část je hnusná, původní část se mi líbí. Je fakt hnusná.
pane bože, původní nábytek, původní textura, pane bože, to je jasně vranička, že by, moment, ona tu není, je tu vrána, lokace, jasně jsem pod garáží, what the fuck is that, the teleport, cože, ten teleport, jen bordel, pod sem Granny, jasně, ona tu přijde, tohle část je hnusná, je původní, je hnusná, pane bože, to je škaredý mod, cože? Čekal jsem nějaký lepší mod, čekal jsem nějaké růže textury, ne prostě, jsou tu nusné textury, která je hnědá, oranžová, šedá, přímo tuhle textury jsou fakt nusné. Pojď sem, Gary, mám bordel, pojď sem, pane bože, tako fajn mluvit. Panové, máme tu item a zkusím Granny tady zavzít na 2 minuty, snad to dáme, pojď sem Granny, budeš mrtvá, je tu shotguna, i pár shotgun zastavíme, what the fuck is that, to je dusné auto, to je půjní auto, dáme to sem bebe, cože, kde ta shotguna, tu přijde, cože, tohle část je shotguna, to nechápu, a panové, takže nic, to nefunguje bebe, takže nic, zpátky, ne, velký problém, dokud přijde Granny, velký problém, cože, to nefunguje, to část je shotguna a tohle týček nefunguje, baby. Jasně, chápu správně, jsem mrtvej, chápu správně, nepreskumá další část mapy a to bude kupelka, spíš kuchyňa, obývák, venek, nějaký tunel a další věci a bohužel jde místo zvanička, to preskumá nejde, tam je teleport, mám poslední den, pátý den, last day, krása, zelená textura z Minecraftu, cože? To je textura z Minecraftu, pane bože, to je tráva, reálně to je glas, to je tráva, to je grás, cože? To je prostě tráva z Minecraftu, baby, nastavíme Arknum Vid. Ne, velký problém, seklo se mi to, ne, velký problém, jsem mrtvej, prosím, zabij mě Granny, prosím, dej mi žít, ojaj, jsem mrtvej, to se nemohl počítat, pane bože, já jsem mrtvej, pátý den ubělo, a snad jsem mrtvej, velký problém, těžký hardcore, Granny ne, co děláš Granny, měj se zajet autem, svůj autem, ne Granny, nech mě na pokoji, pane bože, ne, Granny ne, to je brutální smrt. Ne, já mi mává, Granny ne, prosím, Granny ne, nezabij mě, pane bože, ne Granny, to je brutální smrt, pane bože, jsem nekoukal, to je fakt brutální smrt, je tu game over, pane bože, co preskumat, poslední část mapy, a to je prostě venek, to je prostě zarada, nedávej policii, to nechci dělat, co mi děláš, natáčám, se nějakých 19 minut, no prosím, dáme si play, je tu easy, excel, nechci dělat. Dáme si sončinu, pane bože, to je těžký hardcore, pane bože, mě stále zabij Granny. A byla to brutální smrt, kde mi Granny zajela svým autem, to je fakt, nejhorší brutální smrt. To je třetí, nejhorší brutální smrt. A první, nejhorší brutální smrt, je ta gilotina, kde mám hlavu sekne. A druhá, nebudu ani si zmrt, je ta lokace, kde je půda, kde nás prostě zhodí do pastičky, to je druhá, samozřejmě brutální smrt, baby, to stavíme, dáme si krátkici, baby, a budu lokace, kde je zahrada a venek. Na panové, jsem lokaci, kde jsem nebyl, cože, co tu dělá ten Joker, co tu dělá Joker, z lokaci, to je piggy mod, reálně, to je piggy mod, kde Granny, je to jenom sáta knížka, se nepoužije, jasně to je grás. To je tráva z Minecraftu, baby, ta tráva z Minecraftu, tam moc známe, veze ze souseda modu, cože, Granny soused mod, jedu Granny,
Pojď sem, Granny, ti uteču, ne? Jsem ti utek, neutek, jsem mrtvej, i tak to dneska musím dát, víc preskumat. Dneska neutíkám, dneska testuju Granny Piggy mod a už je to 20 minut natáčím. Fakt to bude naše let's play, i tak to musím dát. Je tu daj dvojka nepreskumovat poslední část mapy a to bude zahrada a taky tunel, přátelé, ten dopis, ten odkaz. Pojď sem, Granny, no jo, to je zamčený, pohodě, někdo v praktice, to je velký problém, jasně, ono to přijde, mě to jedno. Wow, paní, krásný stůl, baby, ne, ten hnusný stůl, cože, ten hnusný stůl, pane bože, ten hnusný stůl, já co to dělat, vy paní pryč, ty lokace, kterou známe, a panové. Já jsem to telepo, to známe, tu lokaci jsem viděl tolikrát, více modech, to známe. Lokace zamčená, odemčená lokace, cože, to je černý, to nepoznám, ty Granny, jasně, to je Santa, Granny, San, Hear, jo, pane bože, mám bordel, mám shotgunu, ne, velký problém, seklo se to. Poslední část jsem vám přesně nebyl a to je Pauk Ernest lokace. Pane bože, to je nusná lokace, cože, to je nusná lokace, to není Piggy mod, reálně. Čekal jsem to lepšího, to něco horšího, pane bože, to je Piggy mod, to nechci dělat, natáčám. Přes nějakých 23 minut a 50 senků se nechám zabít, prosím, že to fungovalo živý, moment. Se nechám zabít, zabíjme pavuku, no, tady jsem mrtvej, cože, kde jsem mrtvej, tak jsem mrtvej, no, jsem mrtvej, sátele. Děkuji, sledujete a že se koukáte video až do konce a uvidíme se u dalšího dílu Grey Mody, tak zatím, čau čau, boom.